pohledu, ze kterého jste ho ještě neviděli. Začínáme z Ostra s kapelou Mandraže. Je tu hrozná spousta lidí. A moderátorka Denisa Kimlová. Holky a kluci, já jsem úplně v nejlepší společnosti, ve které tady můžu být. Mám tady kapelu Mandraže. Kluci, já bych se chtěla zeptat, jaké jsou vaše první dojmy ze Zlín Film Festu? Teď jsme zrovna slezli z podia, tudíž teď se zrovna chystáme zhodnotit, jaké jsou naše dojmy. Ještě jsme to nevyhodnotili, ale předpokládám, že velmi kladné, protože my, když jsme tady poprvé hráli ve Zlíně, tak jsme hráli tady v dole v klubu Golem. Bylo na nás zhruba 10 lidí. A teď tady bylo mraky, takže to je fajn. Mně se to moc líbilo, jsme se bavili o tom, že vlastně docela byla velká mezera mezi pódiem a jakoby prvníma řadama, protože tam vlastně chystají plátno pro promítání filmu. A tak jsme si říkali, že vlastně kdo vůbec viděl na ty lidi, a já třeba ne, protože vůbec nevidím na dálku, tak vlastně jsem hrál naprosto pro tmavý prostředí, a takže bohužel vůbec nevím, jestli se lidi bavili nebo ne, ale doufám, že jo. Pánové, protože holky a kluci, co nás budou poslouchat, tak jsou tak ve věku od 8 do 13. Co byste chtěli dělat, když vám bylo tolik? Já jsem se v této době, tak jsem se chtěl stát rock'n'rollovou hvězdou. Což se mi nepovedlo, a jsem popová hvězda. No, já jsem to měl takový, jako že se to jako překlenovávalo, protože my jsme založili kapelu Mandraže, když mi bylo 11, ale předtím, když mi bylo třeba 8 a 9 a 10, tak jsem dělal u babičky na chalupě na půdě strašidelný hrad a chtěl jsem jako by jezdit na pouti a mít strašidelný hrad. A vlastně to chci doteďka, a až budu hodně starý a už nebudu moc hrát na bicí, protože mi bude všechno bolet, tak budu dělat strašidelný hrad. Já jsem chtěl být myslivec, a nebo jsem chtěl dělat něco s divadlem, a já jsem chtěl jít na Damu. Co byste dneska vzkázali svým tehdejším já? Ale já bych si nevzkázal vůbec nic, protože já si myslím, že kdyby mě někdo v té době něco vzkázal, tak bych to vůbec nebral na vědomí. Absolutně by mi to jako nezajímalo a stejně bych si dělal to, co já vlastně jsem v té době jako chtěl. Ježíš, to je strašně, ale hrozně těžká otázka, protože mi vlastně jako přijde, že bych jako nepotřeboval si vzkazovat něco, ať něco jako změním razantně, ale možná by bylo dobrý mi říct, když jsem byl jako menší, že jako není všechno jako úplně vážný, jako. Že toho nadhledu trošku bych si jako do toho, do té historie jako poslal. No. Já bych si vzkázal, že všechno bude dobrý a až vyrosteš, Franto, tak to bude ještě lepší než teď, když si ještě nevyrost. Když si ještě vzpomenete na dobu vašeho dětství nebo času, kdy vám bylo těch 8 a dál, které filmy a pohádky a vůbec na co vás bavilo se dívat? Já vím, že jsem hodně jako od malička velký fanoušek Rychlých šípů a že jsem měl rád tu starou záhadu Lavolemu s Romanem z Kamene. A, tak to jsem měl rád, měl jsem rád Cestu do pravěku. A už nevím, jestli ještě, určitě jsem toho měl rád hodně, ale už to nevybavím. Já jsem měl jako úplně nejoblíbenější film takhle dětství, tak jsem měl Knoflíkovou válku a viděl jsem ji úplně miliardakrát. A pak se to úplně překlenulo a vlastně jsem začal mít strašně rád Lola běží o život, film, který zřejmě možná tenkrát nějak vznik, nebo já vlastně nevím, co to je za rok, takový Lola běží o život, nevím. A říkal jsem si, až budu mít někdy dceru, tak se bude jmenovat Lola, a je to tak.